Takže zdravím vás, dneska vás vítám na pálení čarodejnic v Dolních Životicích. Je to akce, kterou pořádají hasiči už více než 25 let. Hasiči tady pořádají v obci mimo jiné další společenské akce, jako je masopust, vodění medvěda, pochovávání basy, různé minifestivaly, ale taky spoustu soutěží. Já vedu s kolegou Láďou Radkem sbor mladých dobrovolných hasičů už 5. rokem. Máme základnu 27 dětí, jsou tam děti mladší, starší i dorostenci. Jezdíme celorepublikové soutěže, ať už jsou to v jednotlivcích 60 metrů s překážkami, 100 metrů s překážkami, nebo různé štafety 4x60 metrů, štafety dvojic, požární útoky, jakoby liga, kterou jezdíme tady každý pátek po okrese. Dále navštěvujeme soutěže, které jsou v zahraničí. V loni jsme byli v Chorvatsku na soutěži CTIF, letos jsme byli na soutěži v Polsku na CTIF. Celkem se nám daří, takže doufám, že budeme pokračovat takhle i nadále a věřím, že mladí budou nadšení a budeme to mít komu předat. Sled čarodějnic navzdory chladnějšímu počasí přilákal malé čaroděje i čarodějky. Děti dorazily v dokonalých kostýmech a kdo chtěl, mohl celkový dojem doladit nějakou tou malůvkou na obličej. Jsem hasič a nechala jsem si nakreslit Spidermana, teda Spidermanku. Tenhle kostým jsem si dělala sama, bydlím v Životicích a je tady fajn. A co si pro ně organizátoři přichystali? Děti postupně procházely celkem 8 stanovišť, na kterých plnili různé úkoly. Většinou to byly úkoly, které prověřily jejich zručnost, sílu a obratnost. To ale nebylo zdaleka všechno. Najít kamínek v těchto čarodějných lahvích vyžadovalo dost velkou dávku odvahy a sebezapření. Sáhnout do láhve s myškou, žabým slizem nebo netopířími střívky, to už byl panečku výkon. Po splnění každého úkolu dostali děti sladkou odměnu. Soutěžili jsme 8 disciplín a nejvíce mi líbily tady ty. A ještě tady je malování na obličej a já jsem si vybrala pavouka, protože mám pavouky ráda. No a komu během odpoledne vytrávilo, ten si mohl koupit vynikající saxániny palačinky nebo čáry fukovy bramboráky. A kdo tyhle dobroty vlastně připravoval? Těsto na palačinky dělal můj taťka, ale já bych ho zvládla určitě taky. Takže saxániny palačinky i čáry fukovy bramboráky jdou hodně na odběr. Kromě těchto čarodějných dobrot tu organizátoři nabízeli příchozím jarní vaječnou míchanici nebo trampské cigáro. Díky velmi praktickému vybavení areálu se sled čarodějnic stal i příležitostí posedět a popovídat si s přáteli a známými. Čarodějnická párty se pomalu chýlí ke konci. Před odletem na Petrovy kameny si malé i velké čarodějnice a čarodějové dopřáli na rozehřátí trochu tance. Tak to ponesem, co? Dobrý. Dej, dej, dej. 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 Tak to ponesem, co? Dobrý. Dej, dej, dej.
pozor, pozor, přece si nenecháme ujít čarodějnickou promenádu. Nejenže si můžeme jednotlivé modely dobře prohlédnout a získat inspiraci pro příští rok, ale dozvíme se také, jak se čarodějnice a čarodějové vlastně jmenují. No, teď tady děláme hady a ty se namotají, ukaž. Drž placek, ukaž. Tak, hele. Dej se ti bude kroutit, ne že ho spálíš. Tak, a už se blíží opravdový konec dnešního pohádkovo-čarodějného hemžení. A než děti nastartují čarodějná košťata, každý si na ohýnku upeče svého hada. To kdyby je cestou domů přepadl hlad. A nebo chtějí všichni rozumět řeči zvířat. Ale to už je úplně jiná pohádka.